tohle je Šano, já vás moc vítám u cestovatelského vlogu. A my letíme do Itálie, do Říma. A tady teda, to je ta kamarádka, o který jsem vám říkala, to je Šano. Je z Uzbekistánu, právě mi přijela nohy kufrem. Jsme teda na pražském letišti. A až si v klidu projedeme kontrolama, tak vám řekneme něco o nás, protože naše plánování, organizace, že potom vám všechno povíme, až tady projdeme všim, co je potřeba. Tak, už máme po kontrolách, sedíme v Costa Coffee. Z těch kontrol jsme trošku hořký, protože všichni byli tak nepříjemní. Fakt jako, no, trošku nás vyprodili, ale to nám náladu nevezme. Ani nám nevezme náladu ceny všeho tady, protože samozřejmě jsme se nestihli najíst a to nás dostává k našemu plánování. Já jsem něco sdílela na Instagramu, ale kdo mě nesledujete, tak to musím zmínit ještě tady takhle ve vlogu, že jo? Protože když jste jeden člověk nezodpovědný, ale máte k sobě parťáka, který je zodpovědný, tak to je super pro vás, že jo? Ale když jste nezodpovědný dvě, tak to je problém. Tak to je trošku problém a to se stalo nám dvěma. Jen tak pro informaci, my jsme spolu pracovali, my jsme spolu bydleli, jeli na dovolenou všechno, takže si to představte. My jsme jako na sebe zvyklí. Ale třeba ten PCR test, ten QR kód jsem vlastně řešila cestou na letiště, cestou pro Šanu. Naposledy včera v noci vlastně jsme řešili ubytování, protože my jsme neměli hotel. Takže my jsme ještě včera v noci, Šanu ještě byla v práci a museli jsme ještě řešit hotel, že jo? Takže tam jsme zabukovali včera. Zbalili jsme se dneska. A už musíme jít. Už musíme jít, no. Jako fakt, už musíme jít tam. No, tak musíme jít, takže vám to řekneme potom. Vidíte, teď je tady ona ta zodpovědná, což je fajn. Vy teda vůbec nevidíte, ale myslím si, že si ji užijete až v Itálii. Až v Itálii, no. To určitě. Ale přijeli jsme včas dneska. Fakt musím říct, musím nás pochválit, že jsme dneska přijeli včas. No a teď nemůžeme nejít. A no, už máme nástup tady. Tak není daleko, ale už jsme u 13, takže 17 je hnedka. Tak my za minutečku letíme, jinak je asi 30 stupňů a ty roušky... Já nemám. Už ti to daří. Já už teda... Takže se uvidíme v Římě a zatím pa! My vás zdravíme z Itálie. Jsme ještě na letišti. To je na let Itálii. A teď jdeme teda na jí východ. A následně zjistit, jak se dostaneme do Říma, do našeho hotelu. Uscita. Exit. Tak co, jaký na to by dělá dojem římský letiště? Super. Exit už jsme teda našli a našli jsme, že nám pojede nějaký Hele Prague, koukej Praha a našli jsme, že pojedeme nějakým autobusem a jde nám za 15 minut, tak dá. No, nás tady čekají všichni. Tak kdo nás odvezete domů? Já nemám slov, my jsme vylezli z letiště bez jakýkoliv kontroly. Neukazovali jsme testy, neukazovali jsme pasy. Já jsem včera ještě vypisovala nějaký papíry. Nikdo nic nechtěl vidět. Tak jako pro nás pohoda, že jo? Ale je to docela hustý. Co teď? Teď musíme najít autobus. Hele, tady je vstup 4 a autobus nám jede ze 6. Všechno jsme zjistili. My se Šaníkem vždycky všechno řešíme za pochodu. A
Není to ten náš autobus, Šaníku? Nevíš, já taky nevím. Tak se podíváme, jaký to tady mají zatím. To, co si pamatujeme z hotelu, je pořád stejný. Italové neumějí anglicky. Takže jsme se ptali na cestu. Jako nějak jsme se domluvili, vypadlo z ní slovíčko 12. Takže jdeme hledat nějakou 12. Tak něco najdeme. Něco najdeme, někam se dostaneme. Já už chci hlavně jíst, já mám hrozný hlad. Zase vám to povím, jo. Zase letím. Zase mám menstruaci. A zase jsem hladová a neměla jsem dobrou snídaní. Hele, kde je 12? Hele, 11. Já už vidím, jo, vás šatel. Mě zajímá, kolik to stojí. No, pokud to nebude 15 euro jako ten vlak, tak mi to asi nevá. Tak, už jsme to domluvili. Pan nám pomohl a ještě to máme o 2 euro levnější. Takže je moc šikovnej. Tohle je teda naše. A jdeme! Tak jdem, Šaníčku, pojď. Začala jsem se bavit, samozřejmě Léně, že jo. A byl to Ital. Takže jsme dostali spoustu tipů na restaurace, na místa, pecka i jaký jídla si máme dát v těch restauracích, takže super. Akorát vůbec nevíme, kde máme vystoupit. Ale je to tady teda krásný. Už se hrozně těším, až si to projdeme. Za chvilku by mělo začít pršet. Tak doufejme, že nezačne. Už jsme tady, vystoupili jsme z autobusu, mysleli jsme si, že nás to odleze někam do pryč, ale našli jsme a další hotel, už je náš hotel, ale máme teda strašný hlad, je 6:30 a my jsme nejedli nic dneska. Šanou, ty jsi jedla něco? Ty jsi nejedla nic vůbec. No, takže už se těšíme. Dáme si věci na pokoj a půjdeme se najíst, takže se trošku, hele, tamhle vidíme jako tam taky zapadneme. Tady zatím moc hezky. Šano řekne svoje jméno, všichni vědí, že mluví rusky. A máme tady kamaráda, všechno nám vysvětlí. A tady budeme mít zítra snídaní. Tamhle na terase. Super. Náš nový kamarád z Moldavie, recepční, nám jde ukázat pokoj, aby jsme si mohli vybrat. Aha. Což je moc milý. To je krásný. Wow. Tady to má nějaký rozkopaný. Aha. Takže tohle je varianta number one. Aha. To je sranda s tím, to je dobrý, že jsme ho potkali. 211. Tady. Ježiš, tady je tma. Já ten pokoj byl lepší. Jo? Jo, rozhodně. Moje rouška. To nevadí. Jo, ten. Dám ti novou. Tenhle pokoj je větší. Takže tam ten druhý, jo? Jo, tak tam. Jo. Že jo, budeme mít snídaní. Jo, a on nám tam ještě dá na tu terasu židličky a stůl, ať to máme hezký. Takže my si teda vezmeme ten pokoj, co jste viděli před chviličkou. A schválně mi napište, jaký pokoj byste vybrali vy, to mě zajímá, který se líbil víc vám. A my mu to teda jdeme oznámit, co jste si vybrali. Takže tohle je náš pokoj.
Šanu to ukazuje mamče. A já nás vezmu takhle na terasku. Se nám dá židličky, staleček, to bude fajn. Yes, let's go. Yay, hello, our table. Hello, hello, nice to see you again. Hello, hello. Ciao. Gracias. Now we bring you the chair. Yeah, thank you. One and two. No, no, we're not smoking. Oh, okay. Tak ty jsi zlatý. Jsi šťastný. Tak jsme obklopený zelení, to je krása. Oj, sorry. Gracias. Vezmeme potom snídaní. A vezmeme si sem? Jo. Tyjo, to je super, co? A ještě koupelnu. A to je teda rozhodně lepší tady, no. To je pravda. Takhle. Koupelnička. Teď se teda trošku refreshneme. A půjdeme někam na večeři. To znamená, ta restaurace je dobrá. Jo. Ta restaurace asi není italská. Tady je. Se podívat a ještě. No, tak sem budeme muset zajít, vypadá krásně. Už jsme si sedli do restaurace a můžeme vám konečně dopovědět cestovatelskou story. Hotel jsme zařizovali včera, večer, o půlnoci jsme zabukovali hotel. A ještě jsme si mysleli, že nebudeme platit. Že zaplatíme až na místě. Takže my to stáhli z karty a my jsme prostě, zkrátím to, viděla jsem ráno na svém účtu 3 koruny. Takže jsem měla mini infarkt. Udělali jsme to tak, aby to nemohli stáhnout z mýho účtu, jakože tam nemám dost peněz. No, tak ráno jsem tam neměla vůbec nic. A nakonec dobrý, už tam teda peníze mám. Jo, a objednali jsme pastu, asi objednala. Carbonara. Jo, objednali jsme pizzu. Pastu. Ale jako test jsem řešila po cestě na letiště. Balili jsme ti věci předtím, než jsme byli na letiště. Já jsem nebyla vůbec připravena. Ne, vůbec, klasicky ne. Když jsme letěli do Madridu před 2 rokama, tak jsem zaspala o 2 hodiny. O 3. To mělo 4. No, já jsem chtěla stát brzo, že jsem si malovala, jak udělám lívance super na cestu. Takže jak byl Madrid, tak jsem se nenasnídala, jak jsem teďko naposled letěla do Česka, jsem se nenasnídala a dneska jsem se taky nenasnídala. Tohle bude první pořádný jídlo dne. Už jsem byla divná? Ne, ještě ne. To vám řekná, že bude. To doufám, nebudem natáčet. Bude nepříjemná, bude křičet, dělat dramu. No, to všechno napovím. No. To byl Pakistánec. Ten šišník. Ten výraz. Ale nebyl příjemný. Nebyl, no. Třeba ten Moldova je nemám ráda. Ale byl perfekto. A dostali jsme před krem takový pečivo, takže super. Na náš hlad ideální. Snějte jsme to úplně celý, prosím vás, jo. Tak vážení, carbonara tady mají skvělý. A bolognese tady taky. Jo. Tak. A takhle naše restaurace vypadala venku. Thank you. Goodbye, bye. Thank you. My jsme původně chtěli jít semka. Možná jsme měli jít sem, ale tady náčelník vybral něco jiného. Ale fuj, kde to smrdí? Teď jdeme na nějaký obchod, protože si Šano potřebuje něco dokoupit. A říkali jsme si, že bychom možná šli na nějaký drink. Já na drink, ona ne, nepije alkohol a nějaký nealkomochý toho by si dala. Bylo to moc dobrý, fakt jako výborný carbonara. Asi jsem fakt v životě neměla lepší a ty italské těstoviny jsou takový jiný. To byl můj sen, dát si těstoviny Itálie. Sen splněný, jsem šťastná. Půjdeme do toho metra a prý tam je velký obchod. OK. Pastu už ne. Jsme v Itálii, musíme si dávat těstoviny. Proč se dáváš v Praze teda? Nebude no? Taky dávat. Taky najednou nebude dávat, vidíte to jo? A pak, že ona to má těžký se mnou. Nechci vlastně. A proto přiletěla do Itálie. No, když se to můžeš, no, ale taky krémový mají v Itálii. No, rýže. Ty nemůžeš rýži. Proč nemůžu rýži? Mám to říct do videa?
Asi ne, že jo? Takže rýže taky ne pro Šaníčka a nebudeme to řešit. Dobrý večer. Bože, proč si všichni downgrade? O můj bože, já jsem ho pozdravila česky. Ale on řekl něco, že jsem slyšela čo, no tak jsem řekla, a nebylo to čau. Já se omlouvám, jestli tenhle vlog, tohle video bude zmatečný, fakt se omlouvám, bude, ale jdu vám v klidu neukážu, já jsem vám chtěla ukázat tu kavárnu hezkou. To vypadá jako moc hezký místo. Počkejte, já vám to zkusím ukázat aspoň trošku přes ty mříže. Ale my se sem určitě chceme zajít podívat. Kafičko, dortiček, musím jít. To natežíš, až budeme tak. Ale musím to trošku ještě ukázat. Krása. Tohle je skuter. Aha, to je koloběžka. Tady všichni jezdí na skutrech. Zítra na světle vám to ukážu. To je fakt jak v těch filmech italských. Jde. Ale čeká na nás asi. Podívejte se, kolik je tady těch skútrů. No. Ty jo, to je jak Dánsko s kolama. Tak Itálie je se skútrama. To je neskutečný. Já se těším na zejtřek. Až budeme tady chodit po městě. To má hezký vlasy, co? Azijský. Říkám, že jak kůň. Budeme chodit zítra po městě a budou všude jezdit, se těším. Nejsem řidič, takže mi nebudou vadit na silnici. Hele, to je to hlavní nádraží, tohleto? Vidím shopping. Jo, vidíš shopping, tak tam jde. Klasická Šano. Potřebuji odpoň. Jo. Tamponky máme. A rovno se projdeme po takovémhle, chtěla jsem říct, švédským, italským obchodě. Nic extra, normálka. Šeníku, chceš koupit něco na domu? Jo, právě na to. Nějaký džusík možná, ne? Ty jo, podívejte. Koloseum! Já nemám slov. Ještě jsme se takhle šli projít, aby jsme ho viděli v noci. Chybí mi tady kalda, abych vám řekla pravdu. Jako samozřejmě je to úplně boží se Šanou. Ale Řím je prostě romantika, že jo? Jediný, co je divný, že jsou všude takhle vojáci tady i se zbraněma na ulici. Fakt svitáhnou zajímá zbraněma. To je takový trošku, no, ne úplně fajn a sympatický, příjemný. A tohle je z našeho prvního dne v Itálii v Římě všechno. Tady už vidíte záběry z naší zítřejší snídaně, ale tu a samozřejmě mnohem víc uvidíte v dalším videu, kde se na vás budu moc těšit. Doufám, že se vám tohle líbilo a zatím se mějte. Pa, pa!